Často se nejenom u sebe setkávám s kritikou, že součástí měřím v obvodu, a nebo že při měření žádám na jejich vývody. A dneska bych rád uvedl na pravou míru, kdo má teda pravdu. Takže dneska si ukážeme, jak může měření součástky v obvodu ovlivnit měřené hodnoty a jestli na ní teda můžeme šát nebo ne. Už na začátku vám řeknu, že pravda je někde mezi a vysvětlíme si teoreticky proč a ukážeme si to prakticky. Já bych začal u toho, že se nám na stole válí nějaký rezistor a my potřebujeme změřit jeho odpor. A tak si ho takto vezmeme do ruky, chytneme tam jeden pol multimetru a chytneme tam druhý pol multimetru. Tak. A teďka by mě zajímalo, jestli jsme to udělali dobře nebo špatně. Jestli to děláme dobře nebo ne, zjistíme velmi jednoduše. A to sice, že se podíváme na hodnotu odporu. Tady vidím hodnotu odporu nějakých 87 kOhmů, když ho držím, a takže já vím, že to je větší hodnota odporu a že mé tělo, které má odpor několik megaohmů pro takto malé napětí, už by se tady mohlo projevit. Tím pádem já udělám to, že držím pouze jeden vývod a druhého vývodu se jen tak dotknu multimetrem. Tak a vidíme, že rázem je hodnota 100,4 kOhmů. Takže v tomto případě při takto velkém odporu si nemůžeme dovolit takto vývody držet, protože tím tam vřadíme nějaký paralelní odpor a už nám to měření zkreslí. Já jsem tady schválně vzal ještě rezistory o hodnotě 330 ohmů a dáme si stejný příklad ukázat znova. Takže já si tady vytrhnu jeden odpor. A teďka, když ho mám takto v rukou, tak si jednou rukou chytnu jeden vývod a druhou rukou si chytnu druhý vývod. Vidíte? 0,329 kOhmů. Neboli 329 ohmů. A teďka zkusím si ten jeden vývod pustit a držet se pouze multimetrem. Tak a vidíme 330 ohmů. Takže tam nějaký ten jeden ohm se trošku projeví. Pojďme si vysvětlit a tak trošku spočítat, co jsme viděli. Já tady mám nějaký ohmmetr, který vypadá nějak takhle. Schematická značka. A ten vlastně mi tam žene nějaký konstantní proud a měří napětí. Takže tady mám výstupy tohoto ohmmetru. A tady si pak připojí nějaký rezistor, který chci změřit. No a tím, že já ten rezistor ještě chytnu prsty, tak moje tělo má nějaký odpor a tím pádem já k němu vlastně paralelně připojím ještě jeden rezistor, což je odpor mého těla. No, trefil jsem se do rožku, není to úplně hezký. Každopádně já udělám něco takového. Takže já tady mám třeba 330 ohmů a odpor mého těla si můžeme změřit, když si takto chytnu pouze sondy multimetru do ruky. Hodně to závisí na síle stisku. Takže když já takto stisknu hodně silně, tak je to nějakých 300 kOhmů. A když stisknu trošku slaběji, tak už je to 600 kOhmů. Takže vezměme třeba 400 kOhmů, ať se nezdržujeme. Tak máme nějaké zákonitosti pro paralelní zapojení rezistorů. Takže když máme paralelně zapojené rezistory, tak sčítáme jejich vodivost, to znamená 1 lomeno R. A tím pádem já si tedy sečtu 1 lomeno 330 plus 1 lomeno 400 tisíc. O dalších úpravách tohoto vzorečku mluvím někde jinde. A takže teďka už tady udělám střih a rovnou si spočítám odpor. A vyjde nám výsledný odpor, že v tomto případě by měl teoretický výsledný odpor být 329,727 ohmů. Takže vidíme, že nám to posunulo celkový odpor o nějakých 0,3 ohmů. No a já vím, že rezistor o takovéto hodnotě se nevyrábí a tím pádem mě bude hnedka jasné, i když to držím, že výsledný odpor je 330 ohmů. Zkusíme si druhý případ a to, že tady nedáme žádných 330 ohmů, ale dáme tady 100 kOhmů, tedy 100 000 ohmů. Tisíce si tady vykrátíme a tím pádem nám tady vyjde 1 plus 1 čtvrtina se rovná 1 lomeno R. No jak jsem říkal, odpor těla se projeví v měření v závislosti na síle stisku a proto když jsme tam změřili 70 kOhmů, tak to akorát znamená, že jsem se držel ještě pevněji. A přesně stejně jednoduchý princip se dá aplikovat i na měření součástek v obvodu. Takže já tady třeba potřebuji u spíraného zdroje změřit pojistku. A teďka si položím otázku. Bude mi ta pojistka blíž ke 100 kOhmům nebo ke 330 ohmům, když bude dobrá? Samozřejmě funkční pojistka by měla být plně průchozí a tím pádem já bych tam měl měřit maximálně nějaké desetiny ohmů a když já tam naměřím třeba 100 kOhmů, tak vím, že je tam něco paralelně k té pojistce. A další věc, že k pojistce by paralelně ani nic být nemělo, protože když se podíváme na ten obvod, tak tady máme vstup ze zásuvky, tady máme těch 230 V a pak to jde rovnou z fáze do pojistky a pak až za pojistkou. Takže když ona shoří, tak by se mělo všechno odpojit a nemělo by tady nikudy vám procházet proud. Tak nevím, jak moc vidíte,
ale multimetr mě ukázal čistou nulu. Můžu si úplně klidně šáhnout tady na ty vývody. Samozřejmě zařízení není pod napětím, zařízení mám takto odpojené a jenom ho měřím. A podíváme se, když to správně přitlačím, protože je to zalakované, jak to změní odpor. Vidíme, že nula je pořád nula. Další věc, která ve spínaných zdrojích proudu často odchází, tak je Schottkyho dioda na výstupu. A aby toho nebylo málo, tak tady už se nebavíme jenom o připojeném odporu, ale o připojeném kondenzátoru. Samozřejmě kondenzátor by měl být vybitý, abychom si multimetr nezničili, a v případě, že je vybitý, tak si vysvětlíme, jak se bude chovat. Mám tady nějakou součástku, to je Schottkyho dioda, a pak tady mám za tou diodou kondenzátor, takto plusu katody, tady mám nějaký výstup, který je nezapojený, tady občas bývá ještě nějaký zatěžovací odpor, který má v řádu nějaký kiloohmy až megaohmy, tady pak je teda ten výstup, no a tady pak je vynutí trafa. Takže multimetr, který měří stejnosměrným proudem, tak tady toto vynutí, který má řádově jednotky až desítky závitů, úplně ignoruje, to je prostě průchozí obvod a tím pádem mám paralelně k diodě připojený kondenzátor. Takže když já se rozhodnu tady měřit tuto diodu, tak vlastně tím mám připojený kondenzátor a když on je vybitý, tak on se bude chovat jako zkrat. A tím, že já tady připojím multimetr a začnu to měřit, tak ten multimetr tady bude pouštět proud a měřit úbytek napětí a tím pádem si začne ten kondenzátor nabíjet. Tím pádem úplně vybitý kondenzátor je zkrat, takže to začne od nuly a bude to postupně růst až na napětí na diodě. Jdeme na to. A vidíte, že se po chvilce napětí ustálilo 0,461 V. Teďka zkusíme opačný směr. Kondenzátor si vybijem. A v opačném směru by normálně dioda měla být neprůchozí. Když si vypálím z obvodu, tak bude v opačném směru neprůchozí. Viděli jste, co se stalo? Tady je bohužel kapacita kondenzátoru poměrně malá, takže to není až tolik vidět. Každopádně stalo se to, že napětí postupně rostlo až ke 2 voltům a u 2 voltů už bylo na trosech multimetru. Protože já vlastně, když tady ten multimetr připojím naopak, to znamená plusem na katodu a minusem na anodu, tak tedy je zavřená, to je kdyby ta nebyla, ale nabíjím ten kondenzátor. A takže na něm roste napětí. Nejdřív je zkratovaný, tak je tam nula a potom se to napětí zvyšuje až na hranici rozsahu toho multimetru. Takže nám tam stoupalo napětí a až se dostalo 2 voltů, kdy multimetr přestává měřit, tak už nahlásil all, což je správné chování. Takže my často ten zdroj nemusíme ani rozebírat a stačí nám si takto v jedné polaritě připojit multimetr, takhle v protisměru napájení, v protisměru výstupního napětí, a tam by nám mělo napětí narůst postupně na 0,4 V, což je ta dioda. A pak když to připojíme v správném směru, tak by nám napětí mělo narůst až do overrange. Další věc, kterou bych rád zmínil, tak je měření elektrolytických kondenzátorů v obvodu a tak jejich takzvaného ESR odporu. To je sériový odpor a my ho potřebujeme změřit. Doteďka jsme se bavili o tomto multimetru, který do součástek pouští stejnosměrný proud a měří úbytek napětí. Ovšem u kondenzátoru by nám stejnosměrný proud nic neřekl, takže už tam musíme pustit střídavý proud a zkoumat, jak se bude chovat. Takže když já potřebuji změřit ESR odpor toho kondenzátoru, to znamená nějaké parazitní odpory, které tam vznikly tím, že on vysychá, tak můžu buď to v obvodu nebo mimo obvod. A já to dělám tak, že použiju vysokofrekvenční ESR metr podle Danika a ten vlastně nám pouští vysokou frekvenci a díky té vysoké frekvenci se cesty na plošním spoji chovají jako indukčnosti a tím pádem ta cívka je pro vysokou frekvenci neprůchozí, tím pádem tady mám otevřený obvod, dioda mě nezajímá a tady pak vznikne indukčnost, nebo ona nevznikne, ona tam je a tím pádem tady se taky ten obvod rozpojí a už měřím jenom kondenzátor. Když jen indikátor řekne, že je kondenzátor nejspíš špatný, tak to už stačí odpojit jedna noha toho kondenzátoru a připojit tam tester součástek, který si tam pustí nějaké pulzy, tím zjistí, že je to kondenzátor a změří mě ho na to ESR. Občas se v obvodu setkáme s tím, že máme rezistory stejné hodnoty, tak to zapojený paralelně. To pak víme, že celkový odpor by měl být přibližně poloviční. A samozřejmě pokud máme v nějakém místě odpor, který očekáváme, že bude mít jednotky ohmu a on má nějaké kiloohmy, tak může být buď to zhořelý, anebo může být úplně přerušený a ty kiloohmy nám tam vytvoří něco jiného. Naopak pokud máme velký odpor v obvodu a naměříme malý odpor, tak pak už je potřeba ten odpor vypájet nebo aspoň jednu nohu vypájet a změřit to samostatně, jestli pořád bude malý a tím pádem nějak proražený, a nebo jestli získá tu svoji hodnotu, kterou má mít a tím pádem je v pořádku. Tak já doufám, že jsem tuto principiálně jednoduchou problematiku objasnil a taky doufám, že jsem vám ušetřil desítky hodin času, že už nebudete muset každou součástku vytahovat pro to, abyste ji změřili.